6 minut po 10. hodině vám hezké dopoledne. Z dvojky Českého rozhlasu přeje taky Eva Kvasničková a slíbit v následující hodině můžu krom dobré muziky taky spoustu zajímavých informací. Úplně nejdřív přijde na řadu z témat epilepsie. Onemocnění mozku známé a zdokladované po mnoho tisíc let, trpěl jim egyptští faraoni, epileptik byl i Gaius Julius Caesar, no a nevyhýbá se ani našim zvířatům, včetně psů. Víc už nám prozradí pan doktor Hanuš Velebný z veterinární kliniky AAVET. Dobrý den. Dobrý den. No a já ještě, než se začneme o epilepsii povídat, tak bych vyzvala vás všechny, kdo máte k dnešnímu tématu jakékoliv dotazy, abyste je směřovali na e-mailovou adresu jejakaje@rozhlas.cz, anebo nám je můžete zaslat pomocí SMS zpráv, a to ve tvaru R2, mezera, je jaká je, mezera a text. Zprávu odešlete na číslo 90 37 04 a já doplním, že službu provozuje ATS Praha a jedna SMS-ka vás bude stát 4 koruny. No a krom toho samozřejmě na našem webu dvojka.rozhlas.cz bude po skončení vstupu probíhat také chat. Takže pane doktore, epilepsie u psů, je to častý problém? Epilepsie u psů je určitě poměrně častý problém. Naštěstí je to problém, který je v současné době už poměrně dobře řešitelný. U epilepsie záleží hlavně na době nástupu, protože epilepsie, které se projeví do 6 let věku, jsou většinou takzvané primární. To znamená, jsou to epilepsie, které jsou vrozené. To, že se projeví až třeba v 5-6 letech, je tím, že vlastně oni jsou málo rozsáhlé zpočátku a v tom mozku se teprve postupně šíří a vyplave to na povrch až ve vyšším věku. I když obvykle se tyto epilepsie projevují, tak někdy mezi prvním až třetím rokem věku se objeví první záchvat. Druhá skupina jsou epilepsie sekundární, to jsou epilepsie, u kterých už existuje nějaká zřejmá příčina. A často to bývá zánět mozku, bohužel často to bývá nádor. To jsou epilepsie, které se projeví po 6. roku věku. Samozřejmě ta hranice není nějak úplně zřetelná. Typické to je spíš u zvířat vyššího věku, to znamená okolo 10. roku a výš. Rozdíl je i v tom, jak se ta epilepsie projevuje hnedka v počátcích, protože ty primární epilepsie rané, vrozené, tak ty se projevují většinou poměrně málo agresivně, to znamená, objeví se jeden záchvat, další se objeví třeba za 4, za půl roku, někdy i za mnohem delší časový úsek. Zatímco ty sekundární epilepsie mívají většinou poměrně akutní, poměrně hodně agresivní nástup, to znamená, objeví se jeden záchvat, za týden je další a za 3 dny už je série 6 záchvatů. Takže z toho do toho hlediska k tomu potřeba také přistupovat, i když já třeba razím zásadu, to není žádný můj objev, to je jako obvykle přijímané, že na začátku každé terapie epilepsie se má udělat pořádná diagnostika širší, protože byť my tu primární epilepsii nejsme schopni zdiagnostikovat, tak jsme schopni vyloučit některé z dalších chorob, jako je třeba špatná činnost štítné žlázy, některé nedostatky v metabolismu glukózy a další takové věci, které se k tomu mohou přidat. Takže začneme nějakou diagnostikou, zjistíme, jestli se tam náhodou něco neprojevuje. Pokud se objeví příčina, proč ta epilepsie vzniká, pak samozřejmě léčíme tu příčinu. Ve většině případů tu příčinu přímo nenajdeme, takže potom se to označí za tu primární epilepsii, nebo také se tomu říká idiopatická epilepsie, vrozená epilepsie, která, tak jak už jsme se tady o tom bavili těsně před vstupem, může být i dědičná, u spousty plemen je prokázaná dědičnost této epilepsie a pak se léčí tedy antiepileptiky, to znamená léky, které tlumí epileptickou činnost mozku. U těch primárních u těch sekundárních se bohužel také někdy musí používat antiepileptika, protože nejsme tu vlastní příčinu schopni ovlivnit natolik, aby ta epilepsie se vůbec neprojevovala. To znamená, dáme léky proti té vlastní příčině a přidáme k tomu ještě antiepileptika a dohromady bývá ten efekt poměrně slušný. Vypadají epileptické záchvaty u zvířat podobně jako u lidí? Ano, v podstatě většina klientů, kteří někdy viděli epileptický záchvat u člověka, přijdou s tím. Můj pes měl nějaký záchvat, taky už jsem viděl u člověka. Dneska v době internetu a YouTube už mě chodí občas také odkazy na YouTube. Hele, ten náš pes měl tohleto. Takže ano, v podstatě
Velmi zřídka se stane, že by klient zaměnil epileptický záchvat s něčím jiným a většinou to je spíš opačně, že něco jiného je označeno jako epileptický záchvat. Takže, jak už jsme se zase bavili v tom úplně ranním vstupu, většina klientů epilepsii nepodcení, protože vidí, že se s psem děje něco poměrně významného. No a my v tuhle chvíli otevíráme i naše telefonické linky pro vaše případné dotazy, na které bude odpovídat pan doktor Hanuš Velebný z veterinární kliniky AAVET. Telefonní čísla dobře znáte, ale ještě jednou je zopakuji, 22 155 24 24 nebo 22 155 25 25. Ptát se samozřejmě můžete i formou mailu, a to na adresu jejakajezavináč@rozhlas.cz. O epilepsii si ve vysílání Dvojky Českého rozhlasu povídáme dnes dopoledne s panem doktorem Hanušem Velebným z veterinární nemocnice AAVET. A na telefonu už bychom měli mít prvního volajícího s dotazem. Dobrý den. Dobrý den. Můžete se ptát. Dobrý den, pane doktore, posluchačka od Mělníka. Já bych se chtěla zeptat, máme 8letého Yorkshireka a má nějaký nemocný očičko. To víme, to jsme byli na oční klinice s ním. Ale on stále zvedá hlavičku, jako ke stropu se dívá, zaklaňuje jej dozadu. No, to je složité, protože podobné příznaky mohou znamenat lecos a bez vyšetření pejska se asi v tomto případě neobejdeme. A jaký by bylo možné vyšetření? Tak, z toho, co vy říkáte, tak určitě by připadalo mě logické neurologické vyšetření a potom určitě asi rentgenologické vyšetření páteře, zejména krční páteře. Tam těch příčin může být víc, taky záleží na tom, jak dlouho to trvá, jak se to projevuje, jestli to k tomu další příznaky, a to se obávám, že už je nad rámec toho, co tady můžeme vyřešit přes rozhlas. No jistě, další příznaky nemá, no jedině zvedá tu hlavičku a nám pan doktor řekl, že to může být tím, že špatně vidí na to jedno očičko. Jako to určitě může být, to je taky samozřejmě jo. Také může být tím, protože se nějakým způsobem kompenzuje zorný úhel, ale jak říkám, ono je to složitější, protože některé příznaky vy ani nemusíte vidět, protože prostě to chce přeci jenom odborné oko, takže doporučuji najít nějakého odborníka, který vám pomůže. Dobře, děkujeme moc za dotaz. Děkuju, nashledanou. Dalšího volajícího zatím na telefonu nemáme, takže pojďme si povídat o terapii epilepsie u psů, jak s ní naložit a možná spíš zatočit. Tak my už jsme tady narazili na epilepsii lidskou a spoustu lidí má s epilepsií u lidí poměrně značné zkušenosti, nebo aspoň nějaké. Takže jsou docela zklamáni, když se potom konfrontují s veterinární s prostředím ve veterinární medicíně, protože u nás ku podivu se ta terapeutická medicína zastavila před skoro 100 lety, protože pořád je ještě antiepileptikem volby fenobarbital, velmi starý lék, ale prostě ještě se pořád nenašlo nic, co by u těch psů zabíralo víc. Aktuálně se dostává dopředu několik léků, jako je nějaký levatracetam a gabapentin, s kterými třeba já mám poměrně slušné výsledky, ale mají jeden velký problém, a to je finanční náročnost, protože tam už ta terapie, zatímco u fenobarbitolu jsou to stovky, tak tady už jsou to tisíce, u velkých psů je to i těch tisíců spoustu. Takže já obecně se to i v zahraničí používá primárně u takzvaných refraktérních epileptiků. To jsou epileptici, kteří špatně reagují na normální léčbu, ale jinak pořád je antiepileptikem volby fenobarbital, případně v kombinaci s bromidem draselným. Uvidíme, na co se bude chtít zeptat další posluchač nebo posluchačka. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne, já nevím, jestli to jsem já, ale tady je dotaz z Hradecka. Já bych měla právě dotaz ohledně epilepsie u kočičky. Mm-hmm. Bereme normálně ten fenobarbital, jak říkáte, ale problém je ten, že i při tom záchvaty pokračovaly. A když jsem dávala odčervení, to jsou ty spoty za krčíček, tak kdykoliv se objeví záchvat, a teď je vlastně potom půl roku pauza, ale musím dát tady to. Tak já přímo souvislost mezi odčervením a epilepsií určitě nevidím, nevím o tom, že by tam nějaké spojení mohlo být. Jak už jsem říkal v tom úplně ranním vstupu, který jste možná neslyšela, epilepsie u koček, to je úplně o něčem jiném než epilepsie u psů, protože tam těch vrozených primárních epilepsií je poměrně málo a většina epilepsií sekundárních jsou něčím způsobeny a často velmi odolávají terapii, takže
Epilepsie u kočky pro mě vždycky znamená velmi pečlivou rozsáhlou diagnostiku na počátku a pak hledání optimální terapie. Musím říct, že velmi často si vylámu zuby a nepodaří se úplně optimalizovat stav toho zvířete a často to je, se zůstavíme tak někde na půl cesty, tak jak jste to popisovala vy, to znamená nějaký efekt je vidět, ale není úplně takový, jaký bych si představoval. Bohužel to je epilepsie koček, to je velký problém. Děkujeme posluchačce za dotaz a máme dalšího volajícího. Dobrý den. Dobrý den, tu ach. Praha, prosím vás, já mám pejska ve fenku 3,5 roku. Už asi od 4 měsíců má epileptické záchvaty. Mm-hmm. A pan doktor nám na to předepsal, nejdřív jsme brali jenom femenál. Mm-hmm. Potom teda to už ten femenál už nezabíral, protože záchvaty se opakovaly vždycky. Ona to má tak v měsíčních intervalách. Měsíc mm-hmm. třeba nemá nic, a pak jich má třeba 6 nebo 7 za sebou. Mm-hmm. No a takže to už nepomáhalo, takže ještě dostala ten Convulex k tomu. Mm-hmm. Bere to teda jeden ráno, jeden večer, oba dva ty prášky, oba dva. Mm-hmm. A stejně prostě jednou za měsíc ten záchvat prostě má jeden nebo dva, prostě v jednom dnu vždycky dostane dva, jeden nebo dva záchvaty, někdy teďko teda zrovna před chvíli měla 3 za sebou. Mm-hmm. I po těch práškách. Tak, my jsme to tu ještě nezmínili, ale přestože terapie epilepsie u psů bývá poměrně úspěšná, neznamená to, že pes nebude mít záchvaty vůbec. To se nám nedaří a pravděpodobně je to příliš vysoký cíl. Ani u lidí se nedaří ty záchvaty eliminovat úplně. Já si vždycky majitele seznamuju s tím, že máme 2 cíle. Prvním cílem je, aby těch záchvatů bylo co nejméně a byly co nejmenší. A druhý cíl, který je ještě úplně důležitější, je, aby těch záchvatů přibývalo co nejméně, protože vždycky ta epilepsie se postupně rozšiřuje, postupně zhoršuje. A dřív bylo úplně běžné, že pacient, který začínal záchvatovat okolo toho roku, tak mezi 9. a 10. rokem už měl tolik záchvatů, že to prostě bylo neúnosné pro všechny strany a pejsek se musel utratit. My už dneska máme vlastně velmi slušnou úspěšnost v tom, že posouváme tuhletu kritickou hranici až za dožití zvířete, takže dneska velmi výjimečně se stane, že by se pejsek musel utrácet kvůli epileptickým záchvatům. A to neznamená, že nemá záchvaty žádné. Většinou se to ustálí na nějakém základním rytmu, který bývá tak někde mezi 3 nebo mezi 1 až 3 měsíci. Takže já bych třeba u pejska, který má sérii záchvatů po měsíci, asi primárně se zaměřil na to, aby těch záchvatů bylo co nejméně, aby nevznikaly dlouhé série, to znamená to, co jste říkal, těch 6-7 záchvatů. 1-2 třeba já akceptuji. Na druhou stranu, mluvil jste o tom, že neúčinkoval fenobarbital, tedy ten fenemal, jak jste říkal. Tam já třeba bych nezbytně potřeboval údaj o tom, jaká byla sérová hladina, protože vždycky měříme, kolik toho léku má ten pes skutečně v sobě. Snažíme se dosáhnout nějaké cílové hladiny, která je někde okolo 35 mmol na litr a miligramů na litr, omlouvám se, a tím pádem pak víme, že skutečně jsme vyčerpali fenobarbital. Já jako lék druhé volby a obecně se to tak doporučuje, používám bromid draselný, takže zase pokusíme se vyčerpat účinnost bromidu draselného a pak saháme k nějakým dalším lékům, jako je gabapentin, levetiracetam a další. To je ale taková poměrně dlouhá cesta, na které se dá je spoustu odboček a je potřeba prostě nejdřív vždycky mít tu terapii pod kontrolou. No a zkusíme stihnout ještě poslední telefonát. Zdravíme posluchače nebo posluchačku, dobrý den. Dobrý den, Sochorová z Prahy. Já bych měla takový dotaz. Dcera má brnskýho salašnického psa, který mu už je 9 let, má epilepsii od mala. A celkem je bez záchvatu, jenom občas mívá amnésky, že prostě neví jako momentálně, co se s ním děje, ale to jsou jenom takový ty. Ale on má teďka jiný problém, je to asi 5 roku. Měl problémy postavit se na zadní nohy a teď už má i problém postavit se na přední nohy. Ty nohy se mu jakoby třesou,
Jo, tak nevím, jestli už je to k věku. Myslím si, že s tou epilepsií to asi nebude mít co dočinění. Pravděpodobně ne. Určitě bych u berňáka v tomhle věku primárně hledal ortopedické problémy, to znamená dysplazie loktu, dysplazie kyčlí, a na dalším místě bych se potom zabýval některými neurologickými problémy vznikajícími od onemocnění páteře, ať už krční nebo bederní, to znamená jednoznačně to na ortopedické neurologické vyšetření a pak se uvidí dál, to zase po telefonu už dál asi se s tím nepohneme. Děkujeme za dotaz. Děkuji, nashledanou. Tak snad vám, milí posluchači, rady pana doktora Hanuše Velebného byly k užitku. My jsme si dnes povídali o epilepsii a já doufám, že se zase ve vysílání dvojky někdy brzo uslyšíme. Díky. Moc díky za vaši návštěvu a já ještě doplním, že na našem webu dvojka.rozhlas.cz bude probíhat také chat.